Tak ahoj, já vás zdravím u dalšího dílu našeho Minecraftu. A jak vidíte, tak tady v této místnosti se nic nezměnilo od posledně. Co jsem ale udělal, že jsem si prodloužil takhle věžičku, abych viděl trošku dál, kdybych náhodou to někde prohledával, tak abych se nestratil. Plus si to musím hned dát na... Já mám to na normál, dobrý. Na normál. A taky jsem hrál trošku offscreen, kde jsem si postavil menší hrádek. S malým mostíkem tamhle. Celkově mi to zabralo asi 5 hodin. Tamhle už mám moji stromovou farmu. Taky je zatím všechno ze dřeva, takže asi vás napadlo, že už mám konečně tree capitator. Co je nový u tree capitatorů, tak mě naštvali, že se mi ničí sekera. Když seknu do stromu, tak jako se mi ničí sekera stejně, jako kdybych to sekal celou dobu. Je fakt, že to teď jako jenom urychluje práci a sekeru to žere furt stejně. Což je jako od nich hezký. Je to dobře vymyšlený, já měl radši ale to předtím, když mi to ani nebralo, nežralo tu sekeru. Bylo to pak prakticky rychlejší, na jeden cek jsem vysekal tamhle celý jakoby podobný, když jsem hrál sám, tak podobný, když jsem tam měl celý les, tak jsem to vysekal na jeden cek. A tady potřebuji tak 4-5 seker. Tak, ale začíná noc. Tak, co jsem tady udělal, ukážu hned ráno. Zatím si jenom takhle proskáču takhle na stavbě. Rovnou si jdu předělat chleba. Tady je ta věž takhle zvenku. Co jsem prohledával, tak myslím, že to bylo tamhle někde. Vzadu, tak tam je, našel jsem tam spavner. A přímo je to spavner na kostlivce, tak offscreen asi si postavím mobtrapku, kterou jsem nikdy nestavěl, jenom většinou zmodovanou a to nevím proč, nikdy se mi mobtrapka nepovedla. A co já udělám? Tak udělám si tady chleba. 10 chlebů tady máme. Jdu se najem. To jsem nechtěl. Předělal jsem tady bedny. Je tady hodně moc grejů, protože jsem kopal hodně. Vyrovnával jsem povrch a takový, ale ne přímo tady. Tak, s chlebem v ruce se koukneme na tady tu první tree farmu, tady vezmeme. Když tady vidíte na melouny farmu, tu jsem si taky předělal, předtím byla tamhle u toho, u pole. Ale nevěděl jsem, jak funguje melon, pak jsem zjistil, že to potřebuje blok takhle vedle. Tak jsem vyzkoušel hned 9x9. Jsem si myslel, že porostou takhle všechny, ale nic nerostlo. Takže to vezme jenom jeden melon, což je pro mě novinka. Potom jsem tady prodloužil farmu na to, na obilí. Taky o něco prodloužený, myslím, že je teď dvakrát tak větší. Zrušil jsem tady tu kravinu, jak jsem měl, to mi přijde úplně zbytečný, protože stejně chodím většinou tudy. A nebo to vezmu přes barák. Tak, a teda ta stromová farma. Co jsem koukal, tak je sice hezký, že tam všechno na jednom místě. Nevynechávám to, všechno stavím u sebe. Je dobrý, že já mám z toho masivní množství dřeva, ale zase se mi vrátí tady těch malých stromků. Takže se to nevyplatí tolik, jak jsem si myslel. Asi to potom předělám a trošku to zase rozestavím od sebe. Bude mi to trvat díl to sekat, ale zase tam budu mít víc těch, jak se to jmenuje, saplingů. Tak. Tady už je konec toho hradu, myslím, že tady bude už potom vchod takový větší, no, menší, asi to nechám zatím takhle, co plánuju, tak možná tady udělám takhle jakoby velký vchod, přes tady tu část a ještě tady to nějak upevním dřevem, ty okraje, ale teď nějak se na to se nechci vrhnout, to co mám se mi líbí a stačí mi to. Tak, co jsem si tady udělal, není to vůbec žádným užitku, je to jen tak jako na oko, aby to líp vypadalo. Tady právě je to, není to až dolů. Bylo to docela hazard to stavět, protože jak vidíte, jak kdybych spadnul, tak buď to si uberu mordy APček, anebo při nejhorším ho spadnu dolů a zabiju se. Se všema itemama, nic si potom nebudu moc sebrat. Tamhle koukám, že je hned nějaká jeskyňka, tam se hned kouknem. A co mám tady? Tak tady jsem se nudil. To prostě, že jsem neměl co dělat, tak jsem si tady jen tak kopal do podzemí.
tady už to je pod tu vodu, takže dál už nemůžu pokračovat. To myslím, že už by se tady vyplavilo. Nemám u sebe krumpáč. To bych si mohl udělat. Myslím, že tamhle, jak byly ty dvě bedny nahoře, tak tam jsem měl všechno dřevo. Tam se už načítá toto, ta poušť. Jak vidíte, mám už ten. Nevím, jestli jsem ho měl naposled, ale mám Optifine. A mám to teda na nejvyšší dohled. No, mám nastavení, že aby se mi to načítalo, i když hraju. Zjistil jsem, že mi to zase tak moc neubírá FPS, je to furt hratelný. A 30 FPS mi úplně stačí. Tady ta věž je jakoby přesně její stavbou, je jako Battle Towers. Tak, no jenom je ze dřeva, no. Tady ze skla, tady přebytek. Vůbec mi nejdou zvuky. Vůbec se neslyším, abych jasno slyšel jenom trošku. Škrt. No ale, aspoň se kouknu. Damage taken, aspoň se kouknu. World. Už jsem hral 14 světů. 44 multiplayerů jsem tady se napojil, to nevím. Bloky, tady bych potřeboval vědět, kolik jsem to. Jo, kolik tady bloky. Tak to víte, vykopal jsem už docela cucky. Tady víte, tolik jsem na to vypotřeboval dřeva. Na tu zatím stavbu, co mám. A možná, že je tady jo, 550, ne, 434 jsem bych tady vykopal. 434 toho dřeva. Nepředělanýho, což mi dalo tohle. Nevím, jestli těch 7000 je ze stavby tý minulý nebo týdle. Jo, mám sluchátko všude slyšet. Protože já už jsem jednou takhle stavil s Tricapitatorem a vyšlo mě to myslím na 14 000 bloků. To si představte asi tak něco gigantického. Tady to všechno, ta celá plocha kulatá byla ze dřeva, všude takový hradby, stavby a takový. Tady to je moje druhá věž, sem si asi dám bedny. Nebo buď to tady budu mít takhle enchanting table docela na pěkném místě, bych řekl. Takový odlehlý od zbytku toho hradu dřevěnýho. Tamhle jsem si už udělal takový první most, náznak mostu. To asi potom jenom předělám na druhé straně, aby to bylo podobné jako tady. A tady jsem vyrovnával povrch a tady budu mít farby. Když jsem natočil třetí díl, tak u toho byl menší rage quit, tam byl problém s jednou tou. Tam jsem fakt hodně nadával a pak jsem si řekl, že to nebudu ani uploadovat. Protože jsem byl opravdu bez nálady, moc jsem tam nemluvil ani v tom dílu, to bylo spíše jenom takový mumlání, co chci dělat. Tady jsem, když jsem už neměl gravel, tak jsem si řekl, tak jsem nechtěl chodit. Co se stalo? No, tak si ubereme APčka. Jsem se tam seknul, tam bylo železo hned pod těma schodama, to se mi nechce kopat. Tak tamhle jsem chodil na gravel, vidíte, dr-e. Trošku nepověrný a zatím mělo být B a Y. Tam jsem kopal jako první gravel, ale pak jsem se rozhodl. No, první zprvu tady ta místnost měla být právě taková menší. A mělo to být, myslím, že právě na ten. Ne crafting, to je enchanting table, ale pak jsem se rozhodl právě to trošku prokopat níž. A dostat se úplně až dolů pod, jakoby pod ty vznášející ostrovy, co se mi moc nepovedlo. Potom další, tady to je taky taková místnostka jen tak, protože se mi tady líbí. Všechno dřevo, kámen, nic načítovaný. Ještě too many items nemám. Když jsem si řekl, že ho budu potřebovat, ale zjistil jsem, že zase tak potřebný není, jenom když sněží, prší. No, když sněží, prší a snižuje to FPS, tak se to hodí. Jinak nic moc. Jinak potom právě mám ten kreativ přepínání, save a takhle, ale už mám nastavený, aby se mi to ukládalo právě tady 3 minuty. Tady už jenom 16 dřeva a tady ještě 61, tady můžu být 64. Tak. Přemýšlel jsem, že si přidělám bedny, ale to asi udělám v tom právě ještě offscreenu. Trošku jsem to přeskočil. To všechno předělám v offscreenu a co teď jsem si, moc jsem si toho nepřipravoval a moc nepřipravuju do budoucna, teď jsem právě přišel, řekl jsem si, dlouho jsem nic nenatočil, tak něco natočím. Jo, chci osvítit tu mob trapku, to jsem chtěl
To jsou dobrý plány, tady uhlí, co si hned vezmu. Nevím, co to dělá tady. Lopatka navíc, tady to tam nechám. A jdu dovnitř. Postavím si něco, mám jeden styk, ale 16 dřeva, tak to vůbec nevadí. A udělám si nějaký louče. Jestli koupím si nějaký, nemám. Ty tři diamanty jsem, ty jsem ještě nepředělal. Co jsem našel, tak skeleton nad, ne, zombíka, co měl, ne, skeleton vedou. A potom jsem hodně kopal, to potom ukážu, to je škoda, že mě nenapadlo to natáčet. Já jsem si poslouchal tak nějak písničky a nějak to nenapadlo, to jsem prostě tak rád. A právě tam bylo na to, že to je jako Floating Islands, jako lítací ostrovy, tak tam bylo masivně moc, jako masivně velká díra, kterou tam ještě ukážu, chci projít ještě jednou, protože mi došel právě krumpáč. Hned si udělám tady železné dirt, pak nepotřebuju, nechám si jenom tady těch 64, nepotřebuju ani sekeru, tu si vezmu tak jenom jednu. Stone předělaný, ten si tady nechám, dřevo pro případ nouze a nějaký to jídlo, zombie maso, tady mám melounový semínka, ty taky nepotřebuju teď, melounu mám taky dost. Ta farma, ta je dost dobrá. Viděl jsem, že někdo měl žlutý melouny, to už se v tom nevyznám. Vezmu si vodu, když tak, kdybych mohl něco zalejt, když to, kdyby mi tam něco stalo v cestě. A styky už tady tam mám. Ne, styky tu nemám. Ty jsem všechny vypotřeboval. Moc jich nevezmu, stačí mi 5 styků, udělám si takhle jeden železný krumpáč. A jeden kamenej. Kamenej pro případ, že bych se potřeboval prokopat něčím, a železný prostě na ty, ne, na kopání něčeho těžšího. A prostě teď mě to zaseklo. No na co si prostě by nebude vadit, když si na to vyplítám krumpáč. Proč jsem se rozeběhl bez těch, bez sloučí. Tak ještě jednou, tentokrát trochu víc, 13, to je úplně krása. 52, to snad bude stačit. Tak tady jsem viděl úplně uhlí, tady mám ještě 53 uhlí. Ty kamery v tom už asi topit nebudu teď. To si nechám na jindy. Nebudu plývat uhlí, co mám u sebe. Vyndám si jo, ten železo. To bych si tady mohl nechat. To by byl fakt šťastný, kdybych umřel. A vypadlo mi to. Teď si naberu vodu a můžeme jít. Kde je slunce? To už zapadá, ne? Se kouknu. Už zapadá, tak pardon, aspoň jsem ukázal, co jsem udělal. Což snad jde, jako, mně se to tady líbí, právě ta věž se mi líbí, to taková mordorská mi přijde. Jak byl Saruman. Jeden bídák červený dlouhý. Tak. Co si tady proskáču za nudu? Tady to vylezlo. Myslím, že jo, tamhle jsem potřeboval udělat schody. To je jedna věc ještě ze dřeva. To potom ještě skopeme pár stromů. Ne, vlastně já mám ještě dost toho dřeva, tak to zase přidělám jindy. To nebudu dělat teď. Co teď udělám, tak teď se napiju. Teď se napiju a jdeme na ten spawner. Já jsem právě tam šel kolem a neměl jsem právě ty louče. Tak jsem nemohl tam něco udělat. Naberu si tu vodu. Tady melouny už se mi krásně tvoří. Doufám, že se nekazí melouny. Já fakt doufám, že ne. Nevím o tom, že by se měly kazit. Melouny jsem nikdy nepěstoval. To je taková moje první zkouška s melounama. Tady těma melounama samozřejmě. A slyšel jsem se skeletona. Ty skeletony mi přijde, že normálně v tady tom světě, jo. Tady to je pohled z tady té strany, jak vypadá tady ta zeď. Je to prostě jenom pár boků dopředu. Jsem si to buď to chtěl prodloužit úplně ze dřeva tu plochu. Ale pak jsem si řekl, proč to dělat, tak to udělám jenom takhle, jsem to prodloužil. Tady jsem masivní množství dřeva, jsem na to potřeboval.
Kdybych to mohl ještě ukázat, tak tady to jde jako ještě víc do země. Tak tam jsem i tak všude jsem to udělal, taky podpěry. Aby to vypadalo líp. Tam je ten most, no, mostu tady bude fakt víc. Ale teď zrovna nepotřebuju. A já přemýšlím, kde byl ten spawner. Může byl někde tady. Byl na docela haldovém místě, co jsem koukal. Že z jedné strany je skýně vchod, bylo to takový úzký hodně. A líbilo se mi jako to místo tam. Tak, teď spadnu. Ještě párkrát popadám. Tady jsem už kopal uhlí, jak vidíte, ale vynechal jsem tamhle to, toho jsem si nevšiml. A jdu na něj teď, protože uhlí zase budu stápět. Tady na to nepotřebuju železné, já si rád šetřím ty železný kameny, těch můžu mít milion. Kobly je všude, dřeva mám tři zadky, tak to snad můžu trošku využít. Chleba, jídlo, tak to už bude za mnou. Co v pohodě. Stavěl jsem to na písku, protože právě myslím, že to dělají Minecraft. Nechtěl jsem, aby tam přijít nějaký zelený sráček a všechno by tam vodbou. A... Jo, tady je ten spawner, já jenom uteču trošku, naberu HPčka a nemám meč, vidíte. Tak já asi tam naběhnu. Tak, trošku tu... Neboukej... Tady vybluva. Dobře. No, bych jsem tam někde byl a taky proto jsem umřel. Tečka. Tam to právě jak jsem nadával, teď už budu klidu u Minecraftu. Teď jsem to takový hozený do pory. Doufám, že nic nevytočí. Už tam je něco to, už tam je něco hozeného, pár těch loučí. Já to proběhnu hned na druhou stranu. A zkusím tam potom něco vystřílet. Mohl jsem si udělat ten meč, zrovna železný. Víte, kdybych měl těch 64 u sebe, těch toho všeho, jak jsem si chtěl vzít, tak to je teď trošku jako vynervovanější. Tak když mi toto... Jo, dobrý, tady to nezrušil creeper. Tady je tohle. Jenom si všechno vezmu. Takže louče, jablko, uhlí, dobrý. Tak a jdu takhle ven. Oběhnu to. Tamhle krávo pěkně, malé státně si tam šumí, nikam, dopryč. Tak, já jsem takhle zdrhnul pěkně. Kouknu, to jsem si všechno vzal zpátky, mělo by to být snad všechno, jak koukám. Nelomy jsem si nebral, myslím. Žebříky, to. Jo, Inksak. Tak, měl jsem tam právě sebevražedný ty olivně. A jak mám tam ten vodopád, nedou, tak oni vždycky skončí jakoby na kraji. U toho, u... Na kraji. Na tom vodopádu tam padají a umírají takhle. Nechají mi tam ty svoje věcičky, co z nich padají. Nevím, na co to je. Kouknu se ještě tak na net, něco postuduju o tom Minecraftu ještě, jak jsem říkal. Abych nebyl za úplnýho začátečního trotla. A tamhle ten ksik zelený. Vyvokni, zabij ho. Hodnej. Já si ho dodělám. Proč železný to je silnější. A já jdu tam, já tam naběhnu, když tam umřu. Ale hlavně to musím prostě... Ne, sakra, proč se tam takhle nabili. Tak, já mám to tady trošku o to. O šéfu. Já jsem si chtěl kleknout, ale u ní se si jim. Tak, já se zatím vyhluji. To je docela dobrá věc. Kdo mě trefil, nevím. Tak. Číterský sklep tam myslí přes zeď. Já se tam teď naběhnu už po třetí, ztratil jsem všechny levely, vůbec nevadí. Předtím jsem měl 22.
To jsem poumíral párkrát. Zombie kňučí někde tady pod tím. Tam jsem to musel zakopat do země kvůli těm melounům. Ale ovečka, tu si přilákám do té farmy, kde s ní budu dělat zrubní věci, které taky budou v offscreenu. To se tím nebudu chtít chlubit. Zase natáčím přes Fraps, tak se bojím, že budu mluvit moc potichu. Při nejhorším si toho dám navíc a tím zvýším zvuky skeletonů, creeperů bouchacích, jak pršíš a kopu. Už bohužel mi to nerozeznává, jako nerozděluje ty zvuky. Jak jsem na to zvyklý. Hej, hoši, ty, mi to děláte na schvál. Víš, nejsou problém. Jenom jak mám takový minkovětnější sluch, tak mi přijde, že jenom zlato uzabíjí. Chtěl kolik potřebuji. A jdem dole. A teď. Ale tak ten zvuk tak přijde nějaký divnej. Takže. Mám svůj první spawner, který vidím poprvé bez Better Dungeons, kde se to resovalo všechno víc. Jasně, vodu jsem předtím měl, to jsem úplně zapomněl. No a co s ním uděláme? Já si to asi oslovím, když tady buchnu flašku vodky. Vyberu věci, co to je. Sharpness. Knížky, enchantovací, asi. Ještě jsem neviděl taky v Minecraftu. Já se v těch novinkách fakt nevím, tady jich ještě víc. Redstone, videa. Aqua Affinity, nevím, Flame, Orange, Fire Aspect, ale se Flame. Hezký knížky, kouknu se, co s ním má. Já to tady posvíčkuju všechno. Abych to tady měl krásně všechno vidět. Aby jsme tady nespomněli žádný zelený parchanti. Všeho druhu. Užívám si teď nízkých FPSek na těch pár terén. Tam bylo hned zlato, to jsem viděl už předtím. Říkal jsem si, že ho vykopu, ale pak jsem viděl ten nekonečný sraz pod tím, tak jsem si říkal, a také to vypadá líp asi, jako nebudu to kopat, nechci umřít, jako. To znám, jak jsem zbrklej při hraní. To jsem vypadl, kam běhnu, hned jako první, jaký že umřu. A teď to osvětlím cestou domů. A přemýšlím, co řeknu asi za chvíli, až tam dojdu. No, kde si přestal mluvit. Přestalo se zase něco dít, tady to musí být takhle krásné, jako vidět, že to je vstup ke mně, ne? Ještě musí být všechno dokonalý. Tak, ještě koukám, co bych mohl vylepšit. Zatím si tady ještě obejdu tady ten hrádek, kouknu ještě do offscreenu. Já udělám ty, já předělám, no ne předělám, já upravím už farmy. Farmy, furt mě napadlo v pole, nevím proč. Nevím, jestli si... Co to bylo zombie, to bylo blízko. Jo, počkat. On je v té zdi tady někde, já jsem to jenom obklopil takhle kamenem, nevycpával jsem to všechno grailem, protože jsem ho měl málo a on je někde tady pod tím. Teď by to mohlo být paráda, že jsou monsters nearby me, takže bych se tam nemohl nežít spát. You can sleep, you can only sleep at night, ok? A videa, už spíme. Jinak, pardon, že teď nic neuploaduju z Battlefieldu. Slibuju, že teď něco uploaduju. Hele, ono to mizí rychle, to je pěkný. S vertikalem plánujeme video, teď rádi lítáme hodně v helikoptéře samozřejmě. Baví nás to, jde nám to a když máme takovou tu rádoby šťastnou hru, tak vypadá fakt dobře. Vertical teď hraje jako pilot, protože ještě nemá TV shot.
Bude ho mít za chvilku. Lítáme docela často. A tak, ne, nechci už styky. Přidělám všechno. Asi to nebudu potřebovat. Potřebuju styky. Takhle si dělá pilot, ještě si to pamatuju. Budou to takový větší farmy, kouknu se, kolik tam mám prostoru. Potom si udělám tam tu továrnu na slepice, jak jsem chtěl. Že kuřata se hodí vždycky. A rovnou si tam postavím ještě vraždírnu, takže tu si taky připravuju. Jak to bude vypadat, tak moje plány budou takový, že udělám místnost asi 5x5. První tam dám, první potřebuju to obestavit normálně blokama, bude to v podzemí. A tam budou právě, tam chci naschromažit co nejvíc lepic, to půjde. 36, jenom 36. Co nejvíc lepic, to půjde. Ale to je takhle. No a dát jednu stěnu, no ne jednu stěnu, budou stačit dvě poslední, ne, jedna řada poslední. A tak tam udělám ty, tak tam udělám jaksi ty střílny, já nevím, jak se to jmenuje přesně. Ani nevím, co k tomu potřebuju. Jsem říkal, že ještě stránky Minecraftu, Minecraft Wikipedia. A kouknu se na to, co tam všechno k tomu budu potřebovat. A no, poslední den vystřílny, přidělám pak páce. Párkrát si zaklikám, vystřílím to. A budu mít hodně moc slepic. To je takový můj menší plán. S tím začnu už tady. Jsem říkal, ty farmy chci mít větší. A ne zas tak. Teď koukám, že je to náročný hodně na to. Tady to je psychárna zvuk. To jsem třeba taky hovoril, když jsem to slyšel. Vůbec nepřišel jak Minecraft, taková pohodička, ale jenom mi to modlí takovou vždycky zvonou písničku. Takový soundtrack ze Silent Hillu. No, teď jsem úplně hovaril, já jsem zapomněl, o čem jsem mluvil. Nedá, hodí se to tady. Tak zase 64, dělám to zase rychleji, nevím, proč jsem to udělal předtím. Proč jsem to neudělal předtím. To takhle. Takhle, takhle, já mám zase 42 klacků krásných. Dřevěnejch. Udělám ob místo, tady to bude trochu menší, to větší asi nechám pro krávy. Gravel mám tady, svíčky teď potřebovat nebudu. Proč říkám svíčky, protože to říkám ten. To říká ten střelec, jak se jmenuje. Ježík to za prvý a za druhý je to kratší než louče a zní to mnohem líp. No tady jsem začal. Asi tak k tomu. Jenom jsem tak plácnul tady přistavění. Tady toho. Budu to mít relativně aspoň stejně dlouhý. Nevím, jestli stejně dlouhý. Slyším skeletoníka. Jo, tady to jsem taky musel skopat dolů. Tady taky bylo něco to. Nějaká blbost tam. A musel jsem to zarovnat všechno. A tam myslím, že byl tunel taky. Ten už byl prozkoumaný, ten byl malý, nic tam nebylo. Takže nic zajímavého. Tak. Si to asi naklikám. Budu mít teraz 2, zase 42. Jak se dělají dvířka, nevíte? Nikdo neví. Já taky nevím. Jak se sakra dělají dvířka. Tak, jedno pole, druhý pole. Teď by to potřebovalo lopatu. Takže zarovnám tady ten kousek. To asi zajímat nebude, jak zarovnávám povrch. Takže to na chviličku střihnu. Tak, konec střihu, jsem zase tady. Vyšlo mi to přesně, mám to 10x10, nevím jestli i tady to je 10, jsem zjistil, že 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, ne, tady to je trochu delší a vypadá to, že tady to bude nejprostornější, tak to nechám ovcím, protože ovce
Musíš žrát trávu. Bohužel musíš žrát ne hůli. Chudáci a... Tak, a myslím, to je se to ta vlna, co má na sobě nabalenou. Abych já je mohl časti takhle... Takhle mi vypadlávají ty slova, krásně. Abych já mohl takhle těžit, tak potřebuji víc prostoru, kde jich tam bude dost. Tak já plánuji pár udělat a pak ještě ty moje prasárny, které jich tam potřebuje víc. Já furt pro mnou slyším skeletony, to jak armáda pode mnou. Takže to osvětlím tady poslední ty kousičky. A jdu se vrátit, mi zapadne slunce, aby se mi tady aspoň nic nereslo. Tady ty okraje už jsou osvětlený. Tady už jsem chodil předtím, no když jsem to stavil navíc. To asi ještě zvýším tu věž. Potom. Taková kratší, menší. Výrazná, to by byla aspoň stejně velká jako tahle. Možná i udělám větší. Teda se jde se vrátit. Tady jsem to nechal otevřený. Mohl se chrápat, teď jsem to stihl přesně, jak zase můžu napít. Sakra, nemám vůbec tuchu, jak dlouho natáčím. Jsem si to uvědomil. A potřebuji obilí. Obilí. Na, tam máme. Takže obytu chleba, mám tam 10 000 melounů. Takže tady. Dobrý, OK. Potom když tak, jestli ještě, no, jsem chtěl říct taky, jakože prosím vás, však mi napište, jako, třeba když natočím nějaký video, tak potřebuji se vědět, jako jestli se líbí, jestli to lidi baví nebo něco takového, protože se mi třeba nechce natáčet video, dělat YouTube a potom zjistit, že prostě lidi to nebaví, nikdo na to nekouká, tak prosím vás, někdy mi to aspoň napište, třeba jako bude to lepší pro mě, když se to jako dozvím předem, než jako po 50 natočených dílech, že jsem točil kraviny. To by se mi docela hodilo. To bych rád věděl, protože to pravdu. A myslel jsem, že budu říkat dřív, aby mi to vyšlo aspoň tady na to. Na to opolování těch polí, odpolování. Jsem si bral paličky tady v toho. Kolik to vůbec mám? 34. To není vůbec špatný skore. Ještě 20. Tady mám těch semen. Ale teď přemýšlím nějak, když už jsem tady u toho let's play, kde jsem skončil ten poslední. To byl druhý díl. Myslím, že jo, to byl ten první barák, jak jsem si postavil tu malou věžičku tam. Jo, dobrý, takže a teď zase k věci, co hned tady máme, já mám v ruce obilí. Tedy, mám v ruce myš. Tady ten týpek má v ruce obilí a... Jdu najít nějakou tu zvěř. Počkat, sakra. Teď to bude sranda, teď jak se dělají vrata. Ne. Takhle taky ne. Takhle taky ne, taky ne. Takhle taky ne. Potřebuji víc styku, jasně, ale počkej, zkusím. Ne, to je crafting table, to je... Co to je? Trapdoor. Jsou schody. Zkusím tohle. Tady dveře. To vypadá divně, co? Já vím, že se nějak dělají vrátka, ale fakt nevím já. Aby dřeva mám dost. Ty, jak se to dělá? Já se to... Já nevím z čeho.
Ok, tak jakože se to dělá z těch. Ze styků. A jdu zkoušet. Ne. Ne. Co se tam jako stavím? Tady by mělo být výška, tady by mělo být vrátka, ale jsou... To je tohle. To je žebřík. Ne, takže střih a jdu na internet. Tak a jsem zase back a už konečně vím, jak to je. Ještě jsem je předělal všechny. Rovnou si uděláme tři. Tady to mě fakt nenapadlo. Ještě, že existuje ta Wikipedie. Takže jedno sem. Další půjde hned sem. Potom mezi to takovou udělám dřevo, aby to zberou líp. Ale... Pavouk je pode mnou a už i tak jsem vždycky zvaný z něho. Tak, a vezmeme si obilníčko. A půjdeme polapit pár zvířátek. Dáme prase, to je zrovna takový nejistým místě. I celkově ty prase jsou takových nejistých místech, jak to koukám. No a krávo. A tak za mnou. Jedna. Nebylo to vůbec vydrží. Mám se nějak vzdále. Nebuď. Pojď. Pojď. Pojď za mnou. Hodná kráva. Zůstaň. Klidně. Mám jednu. Tamhle jdu pro to nejistý prase. Když tam to prase v pohodě, tam to a tam to, jak tam bylo na těch kouskách půdy, ty byly docela nejistý. Tak pojď sem. Já vím, že potřebuji dvě aspoň, abych zrodil rodiny. Počkej, co je? Ty nechceš obilí? No tak to jsem docela vaj. Co žere prase? Chceš to nebo ne? No ani nejde za mnou, co žere prase? Jo, jablka, jablka, jablka. Ani jablko. Chceš chleba, ne? Ne. Co žere redstone, ty vole, nevím. Chceš gravel? Chcem, kuťa. Bude takhle za mnou, když mu ukážu obilí? Já nevím, jestli šlo za mnou, nebo jenom prostě, jestli bylo spetovaný to prase. Jak prostě prase jsou jako retardovaný, ty prase žerou to všechno. Má, Apple. Ty jsi, jako. Fuck. Tak ty aspoň pro tamhle tu krávu, jí osvobodit. To prase mě docela naštvalo. Nezklamal. Buřtěren, jasný, oranžovej. Růžovej teda. Já jsem docela bídně teď, jako to. A mohl bych spadnout. Kráva by mohla spadnout. Kam ona? A v klidu pojď za mnou. Máš jako svoje místo, na které vyskáte. Jo, nebudu si pomáhat. Co je, kdy jdeš? Jadnej, jadnej, jadnej. Tak já potřebuji to dělat prase. Můžu přemýšlet. Kde? Kam jdeš? Má, mám si být. Kde mě najde? Najde, ale nezamnou. V pohodě. A pojď, ale... Co děláš? No, hodná. Pojď. Můžeš je kam dělat, že... Pojď za mnou.
No, vole. Ale napadej tam. Tohle to má. Tohle to je. Co byste chtěli? No, jsem. Nejde na něco? No, to je. Živore, co já mám tady? Jo, jí tam vypůjčím. Ne, ty uteče. Pojď sem. Pojď sem. Tyve, tak to stojí za to tady to. Dělej. Dobrý. Hezky. Hezky. Teď se vám udělám proces takový. Já se otočím, nebo nějaký sam. Už je tady. Už je tady. Co znova? Nějaký opáčko? Nic jo. Prostě, ty vole. Co máme to prase? To už snad bude chtít spolupracovat. Hej, žereš obilí. Žereš obilí. Co žereš? Jo. Já musím si dát melou. No. On už mi mohl zabrat, ne? Slyším skeletona. A slyším pořád skeletoni tady o mé vládnou. To je v těch končinách. Bastardi, ty je rozpadlí. Já vím, že mají luk, ty je. Ale tamhle mám, je to osvětlený. Pohodě. 5-5, nevím, v kolik jsem začal. Vůbec nevím. Teď se nebudu moc vyspat, tak to zkusím. Tady chvilku postojím. Je, já to úplně věděl. No. A trošku zarysuju. Vezmu s hlavou. Já jsem mi tady neměl raz. No, jde v pohodě, já se beru doma. A to je to už jsem se jednou, no, ještě kterou, počkej, ne, není velká. Skočím parkourově. Co ty žereš melou? Žereš melou? To je žereš melou. Já už je skeleton. Tím tě osvobozuju, ale pojď za mnou. Je tak řekněte mi prosím vás, to žere prase. Co chceš? Nesíš vepřový na grilu, ty vole. Což to? Což tohle? Na? Já tě schodím. Na? To byl jeden, ty vole, růžovej. Tak. A tím já si skončím. Skončím přesně tím, že vůbec nevím, co žere prase. Zas, já se na to kouknu na netu, když tak mi tam někdo napište, protože já fakt nevím. Co tam se sakra dělat pavu. No, nevadí. Tak, já se s váma loučím, uvidíme se v příštím dílu. Něco z pacifiku, tady to prase. Nic prostě, nežere nic, nic nechce. Vole. Nic prostě, když kudní se na net. Uvidíme. Tak a naposled ale taky a díky za sledování, uvidíme se u příštího dílu, tak čau.